Zvuk. Kamera. Akce. Pojď. Kamera, taťko, pojď na svý místo. Šup, natáčíme. Dělej. Dáme tuny. Nechce. Ale my máme dneska smaky půročí. Cože, jak smaky? Já ti říkal. Nova. Tři. Já ti říkal, jak tu hudbu necháš bej. Kamera, jaký tleskni? Akce. Nova. Jo? Můžeme, jo? Kubo, nestříhal jsi nebo stříhal jsi? Stříhal. Musíš říct. Tleskej. Akce. Dítě je jedna. Kurva. Já nechci... Kamera. Akce. Počkej, já se nebude ready. A teď to zrovna vyšlo do p***. Střih. Kamera. Akce. Teď! Čo, on dostal flašku v hlavu? On fakt dostal. Přihnul jsem to. Teď! Já! To je jako co? Běží. Mega! Který si tvůj otec odvezl, abych je nemohl prodat. Ale ty to teď hezky napravíš a všechno mi to vrátíš. Střih. No, ta vy znáte mýho otce? My s ním pracujeme. Nebo jsme s ním pracovali? Střih.